Tak, tady to je slavná šugarská Duliba. Před odjezdem do Velebitu jsem v rámci svých příprav viděla video o šugarské Dulibě. Byla jsem celkem překvapena, jaký luxusní zařízení může sloužit jako útulna na horách. Nic hezčího jsem ještě asi neviděla. Je to tam vevnitř opravdu krásný. Využity jsou jednoduchý materiály. Opravdu je to udělaný tak jako vkusně a chytře. A já k tomu mám příběh, aspoň střípek, protože jsem včera ve vesnici Baške Oštarie potkala paraglidistu, který říkal, že zrovna na šugarské Dulibě byl a že tam dal tablety do vody, že je tam vody hodně a že je pitná. Po cestě na šugarskou Dulibu jsem ještě potkala 3 Chorvaty a když jsem jim řekla o tomhle setkání, tak mi řekli, že jsem se právě setkala s architektem tady téhle šugarské Duliby, což pán se nepochlubil, je skromnej, ale je to šikovný architekt, když tady tohle to vymyslel. A asi tam měl nějaký svůj vlastní zájem, protože on pravděpodobně si toho postavil taky, kromě toho, že to slouží všem turistům, tak možná jeden z těch jeho motivů byl, že tady vyleze na ten kopec, co je nad šugarskou Dulibou, a tam slétne dolů, dělá tady paragliding. Možná se ptáte, proč je tady tenhle žebřík, když tady není žádný druhý patro, ale je to fakt chytře vymyšlený, jsou tady takový jak kdyby hamaky a ty se tady pověsí na ty háčky a pak se tady vlastně udělá ještě další spací prostor pro další lidi. Pán říkal, že jich tady bylo jeden den 12. A nevím teda, jaká je ta nejvyšší kapacita tady téhle útulny, ale ještě s tím, jak jsou tady ty lavice dole a někdo může spát i na zemi, tak jako kdyby byla fakt třeba bouřka, tak se tady asi natěsní fakt hodně lidí. A nejlepší je tady ten výhled přes to sklo. To je úplně paráda. A za nepříznivého počasí se tady dá i zatopit, jsou tady kamna. To znamená, že se tady dá přebývat i v zimě. A každá pořádná útulna má i svou vlastní kadiboudu, tureckou. A ještě k vodě tady na téhle útulně. Voda tady teče přímo z kohoutku, ale je to dešťovka a dávají se tam tablety. Ale 100 metrů od chaty by měla být ještě voda, nějaká jiná. A to ještě teďka budeme prozkoumat, protože Poláci samozřejmě nejsou lokální a nevěděli vůbec nic včera, ale já jsem po cestě potkala 3 Chorvaty a ty mě řekli, že voda je 100 metrů od útulny, jenomže já jsem to včera nemohla najít a už byl večer, takže už jsem prostě tady začala převařovat tady tuhle vodu. Ale teďka se tam budeme podívat, abych zjistila, jaký ten zdroj té vody tady opravdu je. Takže musí se pokračovat 3 minuty od šugarské Duliby tady po té stezce směrem na Paklenicu a tady je vlastně udělaná studna, ze které se dá nabrat voda stejně jako na rozsivě Kolibě. Ta kvalita té vody je diskutabilní a asi pravděpodobně bude shodná s tou kvalitou vody na šugarské Dulibě. Lepší je si tam dát tabletu anebo přefiltrovat. And everything was, let's say, fine, you see the result. So how does No, this water should be okay. Yeah. I mean, but it can't be completely sure. Yeah. So if you don't want to have it. V raním zápalu hledání studny z Chorvaty jsem úplně zapomněla odbočit na kopec 1406 metrů vysoký, vypínající se přímo nad šugarskou Dulibou, veliký stolač.
A musím říct, že Šugarská duliba úplně odvádí pozornost od tady tohohle kopce, na kterém by se dalo krásně přespat. Všichni filmují Šugarskou dulibu, ale tady ten kopec je úplně krásný, zase s 360 stupňů výhledem. Rovinky tady určitě jsou nějaký na přespání, takže ideální by bylo vynést si semka vodu a přespat tady za hezkýho počasí. A kdybych tady byla dřív, anebo když vy tady budete dřív, tak to zkuste zrealizovat. Protože když je hezký počasí, tak je vždycky lepší spát ve stanu na kopci, než někde v útulně se mačkat s 12 dalšíma lidma. To dá přece rozum. Navíc přímo u Šugarské duliby za stolik toho místa na stanování není. Já jsem měla stan pro jednu osobu, tak se to tam vešlo, ale jinak by se muselo trošičku poodejít, protože tam to jako není úplně vhodný na stanování. Takže teď už máme všichni lepší představu, odkud pan paraglidista skáče. A jeden takovej postřeh. Nenechte si vnutit to, co vám nalinkoval někdo jiný, nebo dokonce samo lidstvo. Protože to, že někdo nakreslí na mapě čáru, nebo postaví někde boudu, to ještě neznamená, že po té čáře musíme jít a v boudě, že musíme přespat. Je to samozřejmě jednodušší, ale ne vždycky je to pro nás lepší, nebo výhodnější, nebo zajímavější. Protože ty těžší věci se někdy vyplatí udělat a je proto dobrý si zachovávat to kritické myšlení, kdy člověk zhodnotí všechny různé varianty a nejenom tu, co se nejblíž nabízí. Je samozřejmě jenom dobře, že si lidstvo předává z generace na generaci kolektivní vědomí, protože bez kolektivního vědomí bychom se asi jako živočišný druh moc nevyvíjeli v čase. Na druhou stranu odsaď pocaď. Skoro jako v moravském krasu. Tady mě nenechají natáčet, tak jdu teda doleva. Chata nefunkční. No a vidím, že i když jsem si vylezla ještě kopec a odcházela jsem asi o 3/4 hodiny později, tak jsem stejně dohnala tady těch několik Poláků. U výstražné cedulky jsem měla možnost pokračovat rovně na chatu Stab, ale já jsem zahla doleva k chatě Vysočica, stejně jako Poláci. Bylo to proto, že přes Stab mě to připadalo delší, přece jenom jsem ještě neopustila myšlenku dojít do Národního parku Paklenica.
proto tato zkratka. Takže tady tahle cesta potvrzuje, čeho jsem se obávala a co popisuje Radek Hruška v prvním cestopisu o velebitu na trekkingu, a to, že jakmile uhneme z té hlavní magistrály modré, buď pre Mužičovy stezky, anebo z toho, co pokračuje dál potom do Paklenice, tak se vystavujeme nebezpečí, že skončíme na neudržované stezce, kterou jde hůř projít. Ale široká cesta dole měla solidní základ, takže byla perfektně průchozí až na tu džungli, a tady v lese je snadná orientace po značkách. Takže jediná nesnáze téhle trasy spočívá v tom, že výstup do kopce je příliš strmý. Chudáci Poláci, ti to budou mít na celý odpoledne. Tady v té vodě je pěkný humus. Chtěla jsem si nabrat vodu a pokračovat dál a přespat na Jančerici, nebo tak nějak se to jmenuje, abych byla co nejblíž národnímu parku a zítra ještě udělala nějakou delší trasu. Ale teď si úplně nejsou jistá, protože ta voda fakt jako nevypadá úplně nejčistěji. Takže já tady počkám na ty Poláky. A třeba budou mít filtr. Tak Poláci už přišli a filtr mají. Ovšem moje radost byla trošku předčasná. Poláci sice měli jednu filtrovací láhev, ale z té se dalo pouze pít a tato voda se nedala přefiltrovat do jiné nádoby nebo ešusu, aby se z ní poté dalo vařit. Takže jsme byli opět na začátku. Já jsem se pokoušela to filtrovat přes ručník, aby měl ještě jinou funkci, než že budu ležet na pláži a utírat se s ním. Ale jako jsou tam nějaký mastný kousky a moc se mě to nezdá. Poláci našli aspoň klíč od chaty, i když se pánovi nedovolali, a filtr tady není, takže jdeme asi filtrovat všichni. Rozhodla jsem se, že bez vody nikam pokračovat nebudu a šla jsem se podívat aspoň na kopec nad chatou. Poláci mezi tím rozebrali místní lékárničku a začali filtrovat přes gázu. Za mnou můžete vidět výhled z podvrcholu Vysočica. Našla jsem si tady takový místečko, kde nefouká, protože úplně nahoře úplně fučí. A
Už je tady krásně vidět Národní park Paklenica, kam zítra ještě kousek popojdu. Už to asi nebude taková porce, jakou jsem si myslela, že ujdu, protože se nepřiblížím tolik, kolik jsem se chtěla přiblížit. A další den to bylo zase všechno úplně jinak, než jsem si myslela. Ale co už. Když je potřeba, dokážu organizovat a řídit, ale větru a dešti poroučet přece jenom neumím. Díky celkem hodně nekvalitní vodě na chatě Vysočica se mě už nechtělo podnikat nějaký akce typu vzít si 4,5 litru vody a přejít s tím 8 kilometrů při převýšení 700 metrů nad mořem. Na to ta voda je příliš nekvalitní, abych se s tím takhle tahala, takže jsem se rozhodla přespat někde na chatě Vysočica. Bylo by ještě možnost sejít dolů na chatu Stáb, což je zase minus asi 700 nebo 800 výškových metrů. Tam stejně nevím, jestli ta voda bude lepší nebo horší. Kdybych jen bývala věděla. Ale já jsem nevěděla. A tak jsem tu noc zůstala na Vysočici. Uvažuji, že bych někde přespala ještě venku, tam pod Vysočicou je takový sedílko, tam by se to možná dalo, ale dneska strašně fučí, takže ani do toho se mě moc nechce, ale jestli slehne vítr, tak bych ještě se o to mohla teoreticky pokusit, protože ten výstup není tak namáhavý, je to krátký, takže vodu unesu, to je v pohodě. Tak voda je trošičku skalená, protože ten mech má samozřejmě pod sebou ještě hlínu, ale možná, že ta masnota je pryč. Musím říct, že ta voda vypadá docela dobře. A mám aj důvěru to převařit a vypít to. Samozřejmě mě to nenapadlo samotno, ještě že je tady signál a následovala jsem rady svého poradce z Brna. Survival! A podle jeho pokynu jsem si vyrobila svůj první vlastní filtr. Dole je mech, v prostředku jsou nějaký šutry a nahoře jsou uhlíky z ohniště, které tady úplnou náhodou taky byly. A pět flašku jsem tady našla, ta tady ležela. Na Šugarské Důlibě mi den předtím na seznámenou Poláci nabízeli slivovici. Tehdy jsem jí hrdě odmítla se slovy, že nepiju. Ovšem vlivem okolností bylo na Vysočici rázem všechno jinak. O slivovici jsem je v rámci své sebezáchovy dokonce sama požádala. Dohromady tady ten filtr a tady ta vodka, co jsem dostala od Poláků. To jest patent totální. A v příštím dílu se dozvíte, jak mi voda přefiltrovaná ručně vyrobeným filtrem chutnala.